Ty si tady tak sedíš? Já to bych čekal. Čekáš na mě? Co budeme dělat? Už tak dlouho. Tam dorazil až teď, ne? Nevím, co budeme dělat. Něco navrhni. Já nevím. Půjdeme někam na výlet, ne? A kam? Nějak mi nic nenapadá. Mně taky. Jedině koze. Kozel, to ne, to je daleko. Tak jedině, že by něco bylo tady blízko. Nevíš o něčem? No tady kousek je taková zřícenina. A je tam pěkný. Tak jedině tam. Ava. Tudy. Ty jsi ráda, že jsi sem... Ty jsi ráda, že jsi se mnou, jo? Jo. Jo. Ale neříkáš to moc nadšeně. Jo? Něco tě kouslo. Ne, mám bahnou boku. Bůh kam mi to nevede. No, tam je totiž jezírko a já tě tam utopím, víš. Já tebe tam utopím. Ten byl dobrý. Ale, co to je za značkou? Nevíš? To je nějaká rotna. Jaké vodu? Já vidím jenom vodu a žádnou zvíčení. To si šouk. Vodu, já tý vody moc teda nevidím. Už se udělalo hezky, viď? Je to chvíli tak a chvíli tak právě. To je něco. Já se můžu koukat na krajinu. Škoda, že jsem se nevzala ty plavky, no. Mohla si se i vykoupat, viď? Ale v čem plavky? Ty si říkáš, že tady nikdo není a že se nestydíš? To je asi lepší, než spodní právo trávě. Kdo tady mluví o spodním prádle? Se budeš opalovat? Nevím, až mi bude ještě víc teplo. Zatím ti je zima, jo?